Já tady vítám Honzu Tlapáka z Ecomailu, který nám přišel říct, k čemu se může Ecomail využít v rámci e-shopu a k čemu se hodí e-shoperům, Honzo? No tak naše marketingová platforma se hodí e-shopařům především proto, že nabízí jednoduché propojení s velkou řadou marketingových platform, teda marketingových e-shopových řešení, jako je ShopTet, ShopSys a spousta dalších. Takže je to jednoduchý plug and play. OK. A co je u vás nového? Protože Ecomail má pro nás připravené samé novinky, tak já se na ně teď zeptám. No, přes prázdniny jsme hodně pracovali, připravili jsme docela zásadní redesign celé aplikace, aby se v tom líp pracovalo a hlavně jsme připravili nové možnosti pro automatické scénáře, takže to e-shopaři určitě ocení. A v čem je budoucnost jako e-mailu? Budoucnost naše nebo mailingu? Obecně mailingu pro e-shopery. Co vlastně jim to nového nebo co budoucnost nabízí a v čem je dobrý ho mít? No, e-mailing samo o sobě je docela takové stagnující prostředí, nicméně už dlouho se tvrdí, že ten kanál bude pomalu ustupovat, ale prostě se tak neděje a je vidět, že lidi budou ten e-mail používat furt dál. A jak tady padlo i v jiných přednáškách, tak pořád je to kanál, který ve své podstatě je nejlevnější pro nějakou akvizici i retenci zákazníků. Já jsem toho úplně jako živým důkazem, protože já nesnáším takovýto červený číslo u těch nepřečtených e-mailů, takže já opravdu otvírám úplně všechno. A některý jsou jakoby zábavnější a některý míň, takže jako to je to, co děláte, nebo to, co vlastně by e-shopeři měli zlepšit, nebo v čem je ta vaše síla? Tak ten copywriting je samozřejmě vždycky na tom konkrétním klientovi, nicméně my nabízíme velkou řadu šablon přednastavených a UI pro to, aby se ten člověk mohl, kterýkoliv člověk mohl nějaký takovýhle pěkný e-mail sám naklikat a nepotřeboval k tomu služby speciálního kodéra a iterace a nějaký čekání na jeho výsledky. Já moc děkuju, toto byl Honza Tlapák z Ecomailu.